Tak to je takové, jako, že fotíš ty věci, co se ti nějak jako líbí, nebo co jsou pro tebe důležitý. Že si vybíráš z toho spektra. Jakoby třeba v těch věcech, kde to není, tak se tam snažíš hledat. Třeba jako u těch oken. Tě. Já jsem měl jako malej furt nějaký jako divný sny. A mě říkali, že když se podíváš do okna, že to zapomeneš. Tyjo. Tak se vždycky jako díval do okna, abych to zapomněl. A to je taková jako dobrá věc z toho okna, jako, že ti vidíš ven. A zároveň to může pohltit něco, nějaký ten divný sen, tyjo. Takový jako divný. Tak samozřejmě, že ženský jsou zajímavý. To je ono. No. To je taky můj problém trochu. No, třeba většina těch oken, co jsem fotil, tak je to vždycky z pokojů nějakých ženských. Dobrý den. Já jsem ráda, že vás můžu přivítat na výstavě, na třetí výstavě, ve které představujeme ostravskou scénu. Při první výstavě jsme představili Jiřího Surůvku, loni tu byla Pavla Malinová a dnes představujeme Edgara, který je absolventem ateliéru Petra Lisáčka. Sam tu výstavu postavila z fotografií, které Edgar pořídil mezi lety 2009 až 2012. Nevím, jestli tam byly ještě nějaký starší. Ale myslím, že tady ty čtyři jsou úplně teďka jako fresh. Uh-huh. Jo, že jsou a i jako, no, tak super, dobře, díky za upřesnění. A vlastně těžko jsou ty fotografie žánrově jako zařaditelné. Záleží jako, co v nich hledáte. V podstatě nejde o žádný záludný koncept. A spíš je to taková citlivá dokumentace toho, co Edgar žije. Ale zase na druhou stranu to není ani žádná jako generační výpověď, ale spíš to má charakter takového deníku chlapce nebo deníku pána. Sam v těch fotografiích vysledovala několik linií. Jedním z těch motivů je motiv ženy, kdy Edgarovi je jedno, jestli ta žena má podobu teda skutečné postavy nebo nějakého torza, figuríny a nebo sošky Madony. A vlastně v těch ženách nevytváří žádnou hierarchii. Nevytváří hierarchii ani společenskou, ani jako nějakou vizuální, jestli prostě nedělá v nich žádný rozdíly. A to je vlastně u něj velmi přívětivý, tenhle přístup. To, co s nimi dělá, je, že v podstatě jenom zapíše jako do časoprostorových souřadnic a tím je to velmi blízký tomu dokumentu. Ta druhá linie se objevuje hodně v těch polaroidech, co jsou nahoře, a ty vychází právě ze životního stylu, který se váže k tomu, že Edgar je členem dvou kapel, který tu dneska uslyšíte, abyste tu práci měli úplně kompletní. A ten hudební žánr hodně ovlivňuje podobu těch fotografií. Je to taková malá subkulturní sonda do ostravských bytů a do takových bytových večírků. A je tam zajímavý to, že vlastně ty večírky se odehrávají na pozadí takového nábytku z přelomu 70. a 80. let. A je to vlastně i doba, kdy vznikal ten hudební žánr, kterýmu se oni věnují. Další motiv je určitá sexualita, která se u něj objevuje. A vlastně to pouze zhmotňuje jako určitý emoce, kdy ten život můžeme jako co nejintenzivněji prožít. Potom ty fotografie, taky mnoho z nich, ale ty tady ani nejsou zastoupený, ty se potom můžete dohledat jako na jeho stránkách, tak ty vznikaly v době, kdy dělal vizuální styl pro přehlídku netradičního filmu, jestli se nepletu. Je to tak, že to... A potom ten poslední motiv, co tam jsem vysledovala, byl motiv okna. Sám Edgar se nad jednou fotografií zarazil teďko nám, že to vůbec dělal on. Motiv okna, který vlastně, jedna je tále naproti těm schodům, který vlastně potvrzuje určitý existenciální nádech těch fotografií. Celá ta výstava nebo ta koncepce té výstavy vlastně jenom přepisuje to, co v tom kvantu těch věcí, co, nebo kvantu, není to takový kvantum, prostě v tom obsahu těch věcí, který Edgar má, tak tohle je vlastně takový reprezentativní vzorek, který vlastně teda dobře a určitým způsobem tematicky jako popisuje to, co dělá. Je to vystavený takovým muzeálním způsobem, což mu asi bude trošku jako vzdálený, ale je to určitě důležitý podle mě pro tu prezentaci, aby to ty lidi líp přijali a dobře se na to podívali. Potom ještě je zajímavý to, že ta výstava se jmenuje Ahoj kocourku, můžu se tě na něco zeptat? A vlastně to vyšlo z toho, že to byla první věta, první otázka. Třináct. Vlastně s Edgarem, tím jsme vlastně zahájili tu komunikaci. Tady je ten rozhovor, je tam ta fotka. Když se ještě můžu říct, tak vychází katalog, jako vždycky, v limitované edici, který je tedy fotka, je tam autor a je tam teda hudba, jak Schwarzbrioru, tak Wolfstra. No.
nález těch ženských not je věc, která mě vzrušuje hodně. Proto to dělám. Takže nevím, proč to nějak zastírat nebo nějak jako to kamuflovat. Je to tak, tak proč to tam tak nenasolit, že jo. Třeba nevyfotit nějakou kundu nebo jak šoustáš, to je docela v pohodě. Nevím, přede, když ty dobrý, když ty fotky jsou jakoby v tomhle upřímný, že si tam na nic nehraje, že fotíš ty věci tak, jak jsou. Což mám tak jako docela rád, no. Že si to snažím třeba i tenhle přístup jakoby nějak dělat v té aranžované fotografii. Když to nastavíš tak, aby v tom bylo prostě něco reálného, aby to nebyla jenom nějaká bezduchá instalace. Pro cizí průchozí, pro cizí průchozí.